Děkujeme, že jste dorazili v takovým solidním počtu. Tato kapela mladých nastupující generace si to zaslouží. Jirko, máš něco, co bych řekl? Jo, Jirka má určitě. Tak hlavně bych chtěl říct, že tahle ta kapela na tom CDčku, který vlastně vydali, tak na to, jak jsou mladí, tak vlastně veškerý český texty, její hudba, na to, že jim je v průměru 16 roků, tak si myslím, že stojí za to si to poslechnout. Je to opravdu pěkně udělaný. Abych to nezrašoval, abych to tady postřukal, ale je to. Já bych to radši do těch lidí moc ale málo lidí, tam by vám zbylo.